Tak čau, já jsem Marek Bill a vítám vás u dalšího videa z geoguessru a dneska si zahrajeme zase po nějaký době competitive a zahrajeme si asi konkrétně duel. A nechce nám to nějaký nikoho dáti. Což není grát, což je divný. Tak s tímto týpkem to bude těžké. Tak to jsme někde USA, no. Asi no. Jsme prostě v Kanadě a to tam někam na hranice, ale jako spíš tady ten ukazatel mi přijde, jo, jako USA, ale yes, já jsem trefil stát, ježíš, tak to škoda, že nehrají těme strike, ty vole, US, protože, ty vole, ochu. Bulgaria or Macedonia or Serbia? I guess Bulgaria maybe. Probably. No. Serbia, Macedonia, Bulgaria. Uděláme to jednoduše, ale můj typ je teda Bulharsko, jo. To ale on je kurva blízko, hej, ale jelikož já jsem blízko, takže mi to odečte málo. Asia, no. Jo, černý auto je v Indonésii. Snad ne. Ne, protože jsou tady bílý SPZky, hejte, a Argentíně. Nebo ne? Jo, to je normálně Argentína, hej, ne? Že jo? Nebo Uruguay, samozřejmě, jo, ale jo, může to být i Uruguay, ale nějaký z těch dvou států určitě. Co blíž? Jo, Viena. Tak. Here we go. A on to má taky a teď je heal, tak on se healne. Ale, a já, jo, tak taky se Nederland, jo, to je easy. Dáme to do Amster prostě. Sice to moc nejpadá jako Amster, to bude prostě nějaký takový městečko, třeba Zvole nějaké, nebo Groningen, nebo jako může to být i nějaký kraj klidně Amster, byl to vesnice nějaká, poskop nějaké, jo. Nebo něco také, ale on se vyhýloval kurva hodně, no. A tohle za špatný gest, to už bude bolet. Ale tohle není v Evropě, tak to je v Mexiku nebo v Brazílii. To spíš přijde jak v Mexiku, ale aby to nebyla Brazílie, vole, hej, jako, jo, krajina. Tak to se úplně nepošéfil, no. Tak teď mám co dělat, hele, jako.
Teď mám co dělat. Já dám docela odvážný gest, dá to jakože níž, ale on to jde vejš, já to dám někam sem. Snad to není úboj. Prosím. Byla to Uruguaya, ale jsem blíž. Takže i on má málo hit. Ne. Já nevím, kde to je. Já nevím, kde to je, to prdeli, jo. Ne, já nevím, kde to je. Já ani hlavně, jo no, to je prostě v Portugalsku, ale kde? Co? On to našel! Ty parchant. A jsme v Gold divizi, že jo? To je pičus. Jak to mohl našel? Jak to mohl najít? Jak to co není dobré? Co to ne jako? Ale on mi jako dal málo, jo? Takže jako... On mi dal málo, takže... Je teoreticky. Kdybych to dal já trošku blíž, tak bych to ještě úplně prohrát nemusel, jo, ale já už bych to stejně asi jako potom nedal. Ale to vypadá, že i on dává rychlý gesy, takže to vypadá, že teď ta hra bude můj v pohodě. No, nový sád, že jo, tak to je samozřejmě in Serbia. Nice. Nevíš, kde nový sád? I týpečku. Nebo ví, ale třeba, nebo jako možná, že si to nepřečet, že jo, protože jako nemusel. Moh, ale teda úplně nevím, jak to teda bez toho poznal, ale fajn. Ty vole. To vypadalo, no ona ta Brazílie a ta Kambodža má dost ty hliněný cesty, takže ono to vypadá úplně stejně, vole, hej. Něco s azbukou. Černý auto, nevím. No, já bych dal možná Bělehrad. Tak to bylo ve Vladivostoku, no tak to je jako, to je teda jako skvělá, no já prosím tě, Kolumbia. Kolumbia je úplná pohoda, že jo? Si to nebude Bogota, bude to Cali nebo Medellin, tak jako... Jo, to Cali, vole, to je parchant. Hej, s ním prostě neprohraju. To ti říkám, jako s tímhle fakt ne. Taiwan. Good. No jo, to Japonsko, yes. Japanese. Japanese? Já jsem winner. Ok, tak jo, já doufám, že se vám tady co video...